Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme trošku nostalgii back to 2016 a dáme si to nebo to. Já jsem na to strašně koukala prostě před těmi 10 lety, mě bylo 12 reálně. To strašně utíká, jakože fakt mě bylo 12 prostě v roce 2016, já si myslím, že to bylo reálně před chvilkou, až jsem nebyla takhle malá, ale nevadí, čas letí. To znamená, že dneska zdáme trošku nostalgii. Budeme tady mít chlapy, vztahy, dovolenou, jídlo. Spolupracovala jsem s chatem GPT, takže to bude trošku spicy, nebo nevím, uvidíme, co mi nachystal. Takže jako první začneme trošku z ostra, dáme si tady téma chlapy, kluci. Jo, takže jdeme na to. Jako první je starší kluk, mladší kluk, anebo stejně starý. Je to jakoby to, nebo to, ale to nevadí. Hele, já jsem měla mladšího kluka a už jako nikdy bych do toho nešla, upřímně. Asi jako záleží na člověku, jo, ale už prostě by to asi neklaplo. Takže bych si asi zvolila staršího. Teďko mám o rok staršího kluka a je to asi ideální, ale on se chová ještě jako by staršeji, protože my holky jsme trošku napřed, jo, ať chceme nebo ne. Takže si myslím, že starší kluk je lepší varianta. Kluk, co píše hned, anebo ten, co odepíše až za 8 hodin. Hele, tady je to jako tricky question, protože když vám někdo odepisuje hned, tak podle mě potom po chvilce trošku ztratíte jako zájem, no nevím, jakože tam není takový to jako vzrušení, jestli už odepsal nebo neodepsal, nebo jestli se chystá odepsat vůbec, anebo třeba si už neodepíše. Nevím, no jako 8 hodin je trošku extrémní a no asi spíš ten to odepisuje hned. Jo, asi spíš ten, protože tam ten moc nemá zájem a lepší je větší zájem než žádný zájem. Kluk umělec anebo kluk podnikatel, to je naše další otázka. Já si myslím, že pro mě osobně asi kluk podnikatel, protože jsem docela ambiciozní, takže by bylo super, kdybychom se podporovali vzájemně a já teda mám štěstí, můj kluk podniká, takže that's cool, ale i umělec by mohl být fajn, protože on je takový, bude jako volnomyšlenkářský, bude zábava, ale pak nevím, jestli ty umělci někdy neberou to tak vážně a je to všechno takový jako freestyle, což nevím, jestli ve vztahu jako by člověk ocenil. Kluk bez plánu nebo kluk, co ví, co chce. No jako to je hodně podobný tady to, protože bez plánu to je jako spontánní, prostě užíváte si a je to pohodička, jahodička, lambádička. Nicméně, podle mě potom jako do pokročilého života, tak je to trochu složitější. Takže já bych si asi vybrala, co ví, co chce. Gym kluk anebo domácí medvídek mazlíček. No, hele, jako to je otázka tady to, protože a poněvadž můj kluk není gym kluk, jo, on se občas leží rád fotbal a je takovej můj domácí typ spíš. A gym kluk by mě bavil v tom, že bychom chodili spolu cvičit, ale oni pak jsou trošku jako egaři a ego není dobré. A medvídek je prostě medvídek. Teď přesedáváme na sekci 2 a to jsou randen a vztahy. No takže let's see, co nám chat přichystal. Psát si týdny anebo jít na rande hned. To je jako, já jsem zažila oba styly a když si jako píšete další dobu, tak je větší šance, že to rande nebude fail. Protože už se jako trošku znáte a kdybyste viděli, že to jako není dobrý, tak na to rande nepůjdete. Ale zároveň potom, když člověk čeká až moc dlouho, tak je to takový, já mám ráda všechno hned, takže asi jít na rande hned, pak jako vidíte, jestli jako tam je ta energie, anebo jestli tam prostě není. Kino versus procházka jako rande. No, já bych si asi vybrala procházku, protože kino jako je to super, akorát, že vy si neřeknete nic na tom kině, jo, nebo respektive v tom kině, protože koukáte na ten film a ideálně by bylo kino s procházkou, jakože nejdřív procházka, pak kino, nebo obráceně, to by mohlo být jako romantický, ale tady si můžu vybrat jenom jedno, takže bych si vybrala spíš tu procházku, aby jsme popovídali o životě, no a když by bylo ticho, tak to asi nebude ono. Vztah na Instagram nebo vztah v soukromí. No, jako
Já mám svůj vztah jako na Instagramu, takže asi si vybírám Instagram, ale nevím, no, mně přijde, že dneska prostě člověk sdílí skoro všecko a nevím, no, bylo by mi to asi divný to někam nedat. Nebo jako já to vždycky mám, že nějakou dobu prostě to je uchované v tajnosti a pak když cítím, že to jako je dobrý, tak se pochlubím. Teď mi do Richard píše, jestli bad boy anebo emotionally available kluk. Já jsem byla na obou stranách, nicméně vám můžu říct, že i když jako bad boy působí trošku jako, že prostě je tam takový to napětí, jo, a vy ho musíte trošku dobývat, tak to není úplně jako zdravé. Jo, a většinou to podle mě skončí failem. Já jsem to měla takhle 2krát a nedopadlo to. Jo, skončila jsem s mým klukem, který rozhodně je kategorie 2, takže já si vybírám variantu 2. Kluk ve skinny jeans anebo v baggy. Já mám ráda takový ten spíš jako old school, old money styl, jako ty spíš jako kalhoty a tak. Ale kdybych si měla vybrat jednu z těchto dvou variant, tak skinny jeans určitě nie. Jo, to mi přijde naprosto hrozné ve většině případech, jo, neházím všechny do jednoho pytle, aby mě někdo nechytal za slovo, ale ty bagy podle mě jsou jako lepší. Teď tady máme sekci o životním stylu, takže let's go. Chaos versus rutina. No jako kdo mě zná a kdo viděl nějaký moje videa, ať už tady na TikToku nebo na Instagramu, tak je to vždycky těžký chaos. Jo, a já jako v chaosu žiju since I was born, takže jako rutina mi moc jako nejde. Já mám ráda, když je to taková chaotická rutina, že prostě vím, že dneska budu dělat něco, jako mám to naplánované, co budu dělat, ale nevím, jak to budu dělat. Že mám nějakou jako kostru a potenciál, jak by se to dalo udělat, ale ještě to nevím a pak to udělám freestyly. Spontánnost versus plánování. No já mám nevýhodu v tom, že když si dám plán, tak já ho s velkou šancí jako nedodržím. Jo, takže ta spontánnost je jako dobrá, ale pak moc jako stejně věcí se neudělá. Ale podle mě to není ta otázka, odpovídám se na něco jiného, to jsem si vymyslela jako v hlavě. Jako třeba dovolenou, tak rozhodně radši si to naplánuju, protože mě potom vystresuje každá malá věc, která jako se stane a když děláte něco spontánně, tak je velká šance, že to bude prostě blbý, ale jinak jako já ráda dělám něco spontánně, třeba si řeknu, dneska udělám tohle, nebo teď udělám tohle, tak to prostě udělám, ale tady ty větší věci se radši naplánuju. Instagram feeds versus autenticita. No tak to je rozhodně, že autenticita. Jako já se snažím, aby to nějak jako vypadalo, aby to nebylo jako každý pes jiná ves. Nějak takhle se to říká. Ale stejně se tam ve finále dám to, jak to chci a jako nějak to neřeším upřímně. Teď jdeme na sekci dovolená, jo, takže tam už bych fakt chtěla, dlouho jsem nebyla na dovolené, takže let's see. Fotky na Instagram nebo zážitky, no to je hodně na tělo, to je otázka, protože i od té doby, co natáčím, tak já mám nutkání jako dokumentovat prakticky všechno, ale někdy si řeknu jako, že bych měla žít v moment. Ale ne vždycky to prostě v životě vyjde, takže ale asi bych chtěla na dovolené teďko zažít spíš ty zážitky, než to točit. No ale uvidíme, ale jestli vyjde další vlog a bude to z dovolené, tak jsem to nedotočila. Dovolená s kamarády versus s klukem. No já jsem lidi nikdy nebyla na dovolené ani s kamarády a ani s klukem. Ale kdybych si měla vybrat, tak určitě s klukem, s mým drahým přítelem, protože já se na to strašně těším a doufám, že tenhle rok už to klapne. Hotel nebo Airbnb? No tak já rozhodně jsem pro hotel, protože trošičku jsem viděla pár krimi příběhů o Airbnb a od té doby mám z toho trošičku děs, takže radši bych šla po něčem více jistějším, což by byl ten hotel, jo, ale nezvaně nikdy nevíte. Ale spíš ten hotel. All inclusive versus objevování. No jako já mám ráda obě sekce, ale já v all inclusive mám problém, že já strašně jako jim hodně. Jo, takže když tam mám neomezené jídlo, mám trošku problém si říct, že Andro už trošku jako to přeháníš, jo. A objevování to je jako dobrý v tom, že
se nepřejíte trošku, ale nemůžete se přejít, ale je to menší šance. A taky poznáte víc tu kuchyň místní. I když třeba, když jsem byl na All Inclusive v Řecku, tak tam byly samé ty řecké bašty. Caciky, cecíky, ty olivy a nějaký sýr a tady to, takže těžko říct, ale když jezdím s rodičema, tak vždycky máme objevování, protože nemají rádi ten bufetový styl. Jako je pravda, že mi to přijde spíš jako někdy soutěž o to, kdo uloví to jídlo jako první, no. Chorvatsko versus Bali, to mi tady přímo napsal chat. Někdo by asi jasně si vyhodnotil, že asi Bali, typuju. Nicméně já Chorvatsko miluji, já jsem v Chorvatsku byla asi 12krát. A já miluju tu jako uvolněnou atmosféru, ale to by asi byla i na Bali, no těžko říct, já jsem na Bali nikdy nebyla, takže možná proto bych si teď vybrala to Bali, abych se tam podívala, ale jako ze všech těch vlogů, co jsem viděla, tak to úplně působí jako harmonie, krajina a tak dále, takže bych chtěla asi do Bali. Teď tady máme sekci jídlo a pití a jsou to docela tricky questions, takže McFlurry versus proteinová tyčinka. To záleží, jak moc jsem v bodu sebe kontroly, ale já strašně miluju McFlurry. Jo, prostě si tak zajet na ten drive a dát si McFlurry, ale měla jsem ho naposledy podle mě třeba tak před 3/4 rokem, protože do mekáče moc nepáchnu. Ale proteinovou tyčinku miluju taky, když je nějaká jako ne tak umělá. Ale asi bych si brala to McFlurryčko. Takové čokoládové z KitKat, anebo karamelové Lotus. To hodně miluju. Starbucks Frappuccino versus Iced Latte. Jako já karamelové Frappuccino ze Starbucksu, jako jestli něco hit, tak to je rozhodně tohle, jo. Ale je to strašně sladké a pak se cítím uplácle po té vrstvě šláčky. Takže a Iced Latte, jako ideálně, kdyby to byl karamelový sirupek v tom, jo. To mi hodně chutí. Ale asi bych si dala spíš to latte, protože to je takové více fresh. Ta tuška, já se ještě divím jako v historii, že jsem nestratila tuhle čepičku, protože já vždycky, když něco dělám, tak já si s tím hraju, ale pak to vždycky najdu a dám to zpátky, ale nevím, jestli mi to vydrží dlouhodobě. Bubble tea anebo matcha. Já strašně miluju bubble tea, příchuť fresh milk a tapioka kuličky. Ne, brown sugar fresh milk a tapiokové kuličky. To je absolutní hit, ale třeba taková matcha s mangovým syrupem, kterou jsem měla v místní kavárně, tak ta byla absolutně exkluzivní. Ale jakože exkluzivo. No, takže a s to bubble tea. Jo, to mi hodně chutí, ale i ta matcha, no tak ty vole, tak ne, bubble tea. Bubble tea. Chipsy nebo bonbóny, no tak chipsy. Ale i bonbóny, ale spíš chipsy, jako to mě chutí, i když se jako doma to nemáme, jo. Snažím se to nejíst, nekupovat, ale takové vroubkaté chipsy Bohemia s příchutí pici, když byste mi je tady dali, tak já si vemu, já neodmítnu. Máme tady další sekci a to je sekce mix, jo, sekce mix. První je oversized oblečení nebo uplé oblečení. Já mám nejradši oversized spodek a uplý vršek. To si myslím, že vypadá nejlépe. Nicméně tohle není ve volbě, takže bych si asi spíš vybrala to oversized, protože cítím se líp, jakože mám osobní prostě prostor a nic nikde netlačí prostě a jsem jako v chillu. Takže to bych si vybrala. Víte, co je sranda? Já mám za 28 minut být ve fitku a já jsem tady. A takže si video a ještě tady mám otázky, takže nehodlám kvůli tomu přestat, takže přijdu pozdě, co se dá dělat. Sephora anebo drogérky, jo, tak ale já miluji nákupy v Sephoře, jo, mě to úplně jako baví, fakt mě to baví, ale je to drahý, takže pak mám výčitky za peníze, ale když jsou takhle akce, třeba v Tetě, tak to mě úplně jako naplňuje, že vlastně kupuju nějaké výhodné nabídky. No ale stejně asi vyhraje Sephora, protože ze Sephory mám jako většinu věciček, takže Sephora, Full Glam anebo Clean Girl Makeup. Full Glam. Já jako jsem buď všechno nebo nic, prostě buď 0
anebo prostě si dám všechno, protože nechci dávat si jenom kousek, protože mi tak jako přijde, že to nevyplatí, že když už na sebe něco patlám, tak ať už to je pořádně tam všechno. Energiák versus kafe. Energiák, takový bílý monster, vychlazený, dneska jsem měla. Jo, to je prostě, když se hledám monster, když se otevřu, tak to dělá můj den a úplně to baví, jako. No dobře, já to fakt nestíhám trošičku maličko, takže já budu muset jít, ale nevadí, natočíme další videjko, nebo ty videjka budou. Ale chci vás o něco poprosit, jo? Pokud se vám moje videa líbí, tak prosím dejte zviditelnit, nebo i lajkujte, komentujte, ať je vidí co nejvíc lidí, protože vy kolikrát vidíte, jako watch time je dobrý, ale vy to nelajkujete, takže to pak nevidí další lidi a to je trošku sobecké od vás, jo? Můžete mi napsat do komentářů, jaké video byste chtěli ode mě vidět příště, jo? Asi bude i vlogís a tak, ale kdyby to mělo být nějaký téma, tak mi to napište, jo? Sledujte mě na TikToku, tam jsou videa každý den, 3 videa, takže to je hodně kontentu, jo? Takže mějte se krásně a uvidíme se příští týden, nebo možná i dřív, uvidím, jak se mi bude chtít.